Začínají polední televizní noviny. Přeji vám hezký den. Rusko stahuje od hranic s Ukrajinou část svých vojáků s tím, že jejich cvičení je u konce. Oznámilo to tamní ministerstvo obrany. O jak velký počet jde, není jasné. V Moskvě bude o napjaté situaci jednat s prezidentem Putinem německý kancléř Scholz. Rusko naznačilo, že chce vést více diplomatických dialogů. Cestování na Ukrajinu a zpátky se dále komplikuje. Aerolinky ruší nebo omezují některé lety. Jak ve snídani s Novou řekl místopředseda Asociace cestovních kanceláří Jan Papež, nejbezpečnější způsob cesty na Ukrajinu je aktuálně pozemní doprava. Poslanci se odpoledne sejdou na schůzi dolní komory parlamentu. Hned v úvodu by měl složit mandát poslanec a první místopředseda hnutí STAN Jan Farský. Poslanci by také měli hlasovat o vydání bývalého premiéra Andreje Babiše. Více informací má kolega Marek Bruna. Michal Koudelka je ode dneška opět šéfem BIS. Minulý týden ho do funkce znovu jmenovala vláda. Na silnici mezi Mostem a Teplicemi u sjezdu na obec Hostomice se propadla vozovka. Důvodem je stará šachta, která se ukrývá v hloubce asi 20 metrů pod silnicí. Ředitelství silnic a dálnic pracuje na opravě. Odborníci zjišťovali, jak dlouho působí třetí posilující dávka očkování proti covidu. O výsledcích výzkumu píše web TNCZ. Ve studiu TN Live je kolegyně Veronika Petruchová. Veroniko, kdy začíná účinnost vakcín klesat? Pandemie lehce ztrácí na síle, vyplývá to z dat ministerstva zdravotnictví. Kromě počtu nakažených klesl po 3 týdnech i počet lidí v nemocnicích, kde jich leží 3700. A klesá i zájem o očkování. Podrobnosti má kolega Petr Brzek. Brněnský krajský soud začal projednávat případ pokusu o vraždu, ke kterému došlo v loňském roce ve Velkých Němčicích. Konflikt dvou mužů skončil pobodáním jednoho z nich. Česko zasáhne velmi silný vítr. Podle meteorologů by mělo silně foukat zítra pouze na západě a severovýchodě republiky. Ve čtvrtek už ale na celém území. Plzeňský kraj má nového hejtmana. Poté, co krajští zastupitelé na návrh opozičního hnutí ANO odvolali celou 9členou radu, se jim stal dosavadní náměstek Pirát Rudolf Špoták. Ten nahradil hejtmanku občanskou demokratku Ilonu Mauricovou. Povolební koalice se rozpadla před 2 týdny, když Pirátská strana vypověděla spolupráci s hnutím STAN, ODS a TOP 09. Kanadský premiér se rozhodl v některých tamních regionech vyhlásit nouzový stav kvůli trvajícím protestům proti koronavirovým opatřením. Mimo jiné by tak mohl vyslat do ulic armádu. Zatím takový krok nechystá. Stačit by mělo omezení vstupu do některých míst. Protestující totiž blokují také rezidenční oblasti. Americká armáda večer zahájí přesun vojáků přes Česko na Slovensko, kde se koná cvičení Saber Strike 2022. Vojáci pojedou z Německa přes hraniční přechod Rozvadov do vojenského areálu v Rančířově na Jihlavsku. Více informací doplní kolegyně Michaela Klárová. Polední televizní noviny jsou u konce, teď ještě sport a počasí. Mějte se hezky a budu se těšit na viděnou opět odpoledne.